Další hra se jmenuje Seznamka. To znamená, jednoho z vás pošleme dozadu, dostane sluchátka a bude účastníkem takové té televizní seznamovací relace pro takového seznamovacího programu. Přijde sem, aby si ze tří lidí vybral někoho, s kým chce strávit zbytek života. Ano? Geňo, pojď dozadu. Seš rád. Táňa by mohla být Louis de Funès. Igor bude Krakonoš. Ano. A Michal bude E.T. Jo? Tak jo. Začínáme hrát hru Seznamka teď. Já jsem se přišel seznámit a jenom... Jestli je někdo z vás žena, že tam bych začal. Já začnu asi u vás. Kam bychom si spolu tak vyrazili, třeba takhle večer? Já s tebou. Dobře, tak když ne večer, tak odpoledne. Ty poslouchej, kapečku, víš, kde já jsem? Vy jste zpěvák nějaký? Vy jste zpěvák? Ne. Jste Čech? To bych řekl. To si by bylo... Ale občas zajdu i do Německa. Když je sezóna, rostou houby, tak jsem i v Německu. Vlastně i trošku v Polsku někdy. A vy jste... Vy jste nějaká... Jste nějaká modelka? Jste nějaká modelka? Blbá modelka, vole. Vám vadí světlo? A co vám ještě vadí jako takhle? Co nemáte rád? Ty, i ty. I ty. I ty nejvíc. Že vám vadí jako lidi, nebo jako... Chlapy, nebo... Lidi vám vadí jako... Co to za debila? Víš, Richarde, víš? Co? Napadá tě něco? Jaký rabín, nebo to? Jste nějaká postava, reálná nebo pohádková? Protože ty levou si nemůže mít každej. Jako reálná nebo pohádková? Pohádková. Rumcajs. Krakonoš, jasně. Peterka.
bonzačka. Normální bonzačka. Ty jsi myslel, že chceš pomoct. A tady jsme, tady mám oříšek. A tamhle mám ještě jedné, ještě mi čeká jeden debil tam. Vy máte... Zpěvali jste zpěvák? To by si mě rozezmál. Filipovský. Ne, ten druhý, vole. Ten cizí, vole, ten. Kurva! Fantomas! Jean-Marie. A ne, Fantomas. Ten Šermoval. Jo, Fantomas! Fanfan Tulipan. Delon, vole. Funěs. Ne, to říkám česky, jako, jasně. Šmudla, vole, já nevím, vole. Vy... No? Jste zvíře nějaký? Tak dík, vole, no, tak vole. Něco s výtahem, jakože... Tajemství protějního košíku. Mě hrozně bolí prst. Už to mám dobrý. Doktor to není, vole, ty. No, Superman, vole. Jasně. Je to... E.T.? No!